První brněnská strojírna ve Velké Bíteši se specializuje na turbínové vysokootáčkové stroje pro energetiku, dopravní průmysl a letectví. V uplynulých měsících uvedla do sériové výroby nově vyvinutý turbovrtulový motor s označením TP100, který se využívá v malých letounech a bezpilotních prostředcích. Vyniká malými rozměry, nízkou hmotností a vysokým statickým tahem. Pro zahájení sériové výroby bylo nutné zavést určité technologie, které do té doby nebyly v PBS k dispozici. Jedná se zejména o technologii výroby vysoce přesných ozubených kol do převodovek motorů a speciální povlakování žárových dílců horkých částí motoru. To je technologie, která výrazným způsobem zvyšuje odolnost proti oxidaci a korozi horkých částí, rovněž zvyšuje životnost a spolehlivost. O nový motor z velkobítežské PBS, který nemá ve své výkonové kategorii konkurenci, je už teď velký zájem, zejména v zahraničí, kam směřuje většina produkce jihomoravských strojařů. Projekt, podpořený téměř 32-milionovou evropskou dotací, se stal podnikatelským projektem roku 2014 v kategorii inovace.